OK, takže já zdravím všichni, vítám vás u dalších Battle Cats a dneska jsem si řekl, že by bylo na čase progresovat opět v Into the Future, protože sakra, ještě nejsme ani Beyond the Exosphere, ještě nejsme v Cats of Cosmos, jsme teprve ve dvojce Into the Future, takže je na čase, abychom s tím trošku zamávali. A mimochodem dvě věci, za prvý je tady výprodej a myslím si, že Treasure Radary, já jsem omylem přišel asi o... Já nevím, o 10 Treasure Radarů, protože jsem mi zapomněl vypnout, když jsem procházel content, což bylo trošku smutný. Tak je dokoupíme a další věc je, že tady jsou dva nové eventy. Je tady Miracle Selection, což přesně vlastně ani nevím, v čem mají být ty unity speciální, ale jsou zajímavý, nevím, neslyšel jsem o nich, zatím jsem je neviděl jako v žádném jiném setu. A pak jsou tady Nekolugy, o kterých jsem psal, že jsou dobrý, samozřejmě, že jsou evolovaný, to jsem pochytil, ale nevím, jestli jsou dobrý, jestli mě chápete. Jakože jestli by mi prostě stáli třeba za to jí vyměnit za Mitamu, přijde mi, že ne, ale abyste neřekli, že jsem na ně nežáhnul vůbec, tak si otevřeme třeba dvě kapsle, třeba nějaká padne, kámo, třeba těch 5% nebo kolik tam je, ok, still scared, dobře, tak otevřeme ještě jednu Nekolugu, broším, možná, já si jinak ty kapsle chci šetřit, až tam bude šance na Kasa Jizo, ok, Cat Gunslinger, tak jo, nepadlo to, nebudu to zbytečně pokoušet, nebudu to zajíždět hluboko, jenom opravdu čekám, až tady bude Kasa Jizo, jinak nejspíš v příštím videu využiju tady ten limited sale a koupíme tady to, ale... Jo, teď ještě jsem na mizině, musím počkat na výplatu z YouTube. Já nejsem závislý, ticho. Každopádně, čeká nás tady Great Abyss, OK. Máme 17 minut Treasure Festivalu a tady přijde ten boss. Já mám, myslím, všechny treasures, které jsou tady předtím, mám skoro odemčený, já myslím, že úplně všechny, takže už vlastně silnější můžeme být, ale ne moc. Co loadout? Myslím si, že loadout máme na Alien správný, nevím jak s touhle paní, ale ona se dobře spamuje, takže si ji tam nechám. No a jo, jdem na to, nebudem to zdržovat, kámo. Great Abyss mi posledně dělal velký problém, bylo to fakt náročný, jo, začíná tam rovnou bosák, takže to bude sranda. No a já přemýšlím, co tam budeme spamovat, ale určitě Cast Away Cat, to je jako must have tady v tom případě. A uvidíme, jak dlouho bude trvat, než si vylámeme zuby na tomhle bosově. Já bych měl betoval levelit, myslím, že levelení je tady vlastně docela dobrý. Levelení a Cast Away. Já budu spamovat jenom specialisty na aliany. Nevzal jsem si Psycho Cat, kámo, to je celkem chyba. O ne, já jsem si nevzal, tak to nevím, jestli to dáme. Možná jsem zahodil 80 energie, ale hej, dám tomu úplně maximum svého snažení, ok. Ok, budeme... A sakra, nevystřelil jsem správně laser, a ten laser je potřeba si dávat pozor, aby byl správný moment. A jinak máme fakt hodně peněz. Já jsem se možná měl dát ne tuhle paní v té obyčejné formě, ale v té legendární. I když je na andělský unity, hele, ale my ho zarážíme. Zarážíme jak špunt, kámo. No tak to je krásný. Tak ono to možná bude jednodušší. My máme teď, jak říkám, máme všechny ty medaile a ono, když máte ty medaile, máte evolut, no tak kámo. to bylo easy. Wow, Great Abyss je dole. Medaile, že by nám padla. Zlatá? Let's go, kámo, ty skvělý. A to nemám za play treasure, nemám, výborně. Ok, to je tím treasure festivalem, že nám padla rovnou zlatá. Tak jo, jdeme progresovat, jdeme na Madagaskar a ono je dost možný, že tady budou jiný věci než jenom alieni, takže jo, jsem připravený jenom na černý a andělský animaky, dobrý, andělský je pohoda. Taky jste mi říkali, že se mám evolovat artistu, že je to skvělý mít shield, takže uvažuju nad tím, ok, jenom abych to tak nějak jako zdůraznil. Ještě nejsem rozhodlý, že to bude můj další evolve, protože hlavně to nám do semínek, jo, tenhle ten je, ty kovový jsou problematický, no, doufám, že tam nebudou žádný silnější, ale, ok, hele, vidím tam černýho psíčka, tak radši hodíme jednoho weightliftera a myslím si, že jsme v pohodě, ne, jsem tam laserík, jsem si možná měl šetřit, až do toho praštíme, protože pak z toho teprve vyleze to, co tam jako, já jsem ještě nezaplatil Mitamu, sakra, co dělám, to jsem docela blázen, Mitamu musíte spamovat hned, jak můžete, abyste vám co nejrychleji, nebo ty legendárky obecně, nebo uber super redky, aby se vám co nejrychleji zresetoval cooldown. No hele, teď už toho tam je tolik, že to přece nemůžou přežít, ne? No hele, bugs, čus, jednoduchý, tak, Madagaskar je dole, 5900 skóre, ok, to není zázračný, ale budiš, jdeme do Keni. Krom Kenia mám pocit, že je jedna z těch zemí, ze kterých získáme všechny medaile, tak se nám vylepší... Ok, vidím tady červenýho čumínka, pošlem tam vikinga na něj, ten je na červený. By to měl, schválně se to odsoluje, já si myslím, že by to mělo odsolovat upřímně. Nebo dá to, co myslíte? Kámo, tuleně dal? Okay, máme Mitamu. No jasně, že to dal, kámo, fucking viking. Ok, já dám, že tady těch červených bude asi trochu víc. Tak schválně, co nám z toho vyleze. Jedna gorila, to mělo být snad taky v pohodě černý gorily. Weightlifter by to měl zvládnout společně s Mitamu, ta Mitama je, kámo, úplně OP. Trošku mě mrzí, že nemá true formu. My tam bohužel nemůžete evolovat, stejně jako tyhle ty ostatní. Jo, nemá true formu. Nějaký legendy mají, nějaký ne. Obecně má asi třeba polovina jednotek zhruba.
Nice, další medaile. Polovina jednotek zhruba má svoji true formu, zbytek ne. Tak jdeme do Saudské Arábie, kámo. Za chvilku budeme v Evropě, myslím. Tak já počkám, co tady na mě vyleze. Tím budeme šetřit. Veverka. Pošle nám nějaký míčildy, ok, máme tady jednoho alien tuleně. Na to musíme dávat pozor. Tam pošleme nějaký míčildy. Jak tohle jsou moje míčildy, jo, kdyby vás to zajímalo. Já jako se mě hodně lidí ptá, proč tady mám tyhle ty a mě to prostě přijde lepší než třeba Wallcat, jo. Třeba Wallcat moc jako dobrá nepřijde, zvláště na těch pozdějších stage. Ona je super v tom, že se dá spamovat rychle, je třeba dobrá proti bossům, protože on ten boss se musí pokaždý napřáhnout, aby jí zabil a vás to nestojí skoro nic a koupí vám to čas, jo. To je super, uznávám, ale je to víceméně jediný využití, pro co proto vidím. Jinak jako na tyhle ty normální levely, který chcete v ideálním případě dát na co nejlepší čas, mi to nepřijde zase tak dobrý. Dobrý, Saudská Arábie byla hodně rychle vypnutá, 6500, zase kámo, mě padají všechny treasures. Super, Egypt. Tak to musíme se nejvíc vemilkovat, ten Treasure Festival překončí za 17 minut, kámo. Už ani ne, sakra, to bylo 17 minut předtím. Tak, co nás potká v Egyptě? Those guys? Tam ty týpci? Ještě něco? Pošleme tam jednoho artistu na ně. Tam vydělá nějaký prachy na mě tam. OK, je tady tenhle ten Dogo. To měl bych pojít. OK, jsou tady floating, takže delinquent. Delinquent je řešení na lítací parchanty. Nějaký levely, no já myslím, že jsme opět v klidu, ne? Jo, úplně, hele, úplně. Totálně chillujeme, let's go, celá armáda v provozu, já to strašně miluji, když můžu odklikat úplně všechno, ale chtělo by to nějaký dražší jednotky, strašně často mi se mi stává, že mám prostě plný prachy, myslím si, že tuhle tu fairy cat bychom si měli dát pryč, měli bychom tam dát něco dražšího, možná vlastně a megafroditu, já přemýšlím, ok, hele, pojďme udělat nějaký změny v našem loadoutu, tak pojďme tam dát, hele, megafroditu, dáme jí místo, to koho? Míčilo tam potřebujeme. Já to možná dám místo té legendy? Je to špatný nápad. Ne, možná to dáme místo tebe. OK, tak dáme to nakonec. Samozřejmě, ať nejste zase naštvený, že to nemám seřazený. Tak a Nia dáme místo téhle paní. Tak dobrý, náš loadout je perfektní, jdeme do bitvy. Jsem připravený na jakýkoliv mimozemský překvapka. Řekl jsem připravený, no překvapený. Já jsem zmatený, já se jdu dát kafe radši. No, lepší. Tak jo, okay. Opět tady nejde nic silného, tam pošleme jednou tebe a budeme dávat level, okay. Vidím tady nějaký červený čuníky, pošleme jenom nějaký Mitchildy a Vikinga, jdeme chillovat, no level, Mitamu, no a myslím, že můžeme spamovat. Kam oni ty Vikingové v té true formě jsou úplný monstra, jakože legitimně, obecně já se těším, až budu mít víc věcí v true formě. Myslím, že kvůli tomu chci dodělat teďku tyhle levely, zaprý, protože dávají hodně expu a odemknou vám toho víc a potřebujeme větší user rank, to je na ten naše jako hlavní věc, teďko máme jenom, takže máme 1300 pade, možná něco takového. Potřebujeme prostě dělat levely, získávat XP, aby jsme se dostali aspoň na 2000, to bylo takový ideální. Tak Sahara je dole, jsme dostali za to medaily, tak teďko Ghana, mám ještě 9 minut. Máme tady andělskýho, sakra, já jsem se dvakrát netrefil, já jsem přesně věděl, co chci dát a ani jednou jsem to nedal. Rádi jsi fakt genius, tak ale hele, vypadá to, že jsme i tak v pohodě, jasný, další andílek, ale tohle vypadá, že bude hodně rychlý, kámo. Tohle vypadá, že bude zatraceně rychlý, okay, jaký to je skoro. 8000, let's go, cat food a rich cat a zase medaile, Jižní Afrika, kámo, tohle je speedrun normálně, tohle je speedrun into the future, kdyby vás to zajímalo. Na co koukáte? Nečekal jsem, že někdy budu speedrunner, tak máme tady malýho alienka. Myslím, že máme řešení úplně na všechno, co nám pošlou. Tak kámo, mám tam všechny uber super rarka a hádám, že tohle bude jaký hodně rychlej proces. nazdárek, čus. Baxík, čusík. Boom, Jižní Afrika autová. 6800 skore. O, já jsem nedostal medaily, kámo, já chci své prachy zpátky. Okamžitě. Tak, Argentina. Mimochodem vím, že bych měl dělat víc těch Legend Stage, protože oni jsou z toho ty leadershipy a to je výhodný. Jsem žádná. Ten, co nás čeká v Argentině, já tam rovnou pošlu Seafarera. OK. Potřebujeme weightlifter, když on ten Seafarer možná zvládne, ne? Nebo ne? A oni mi ho uhryžou, kámo. Opovažte se. Ne, dobrý, on toho vydrží fakt hodně. On toho vydrží fakt hodně. Tak to pohoda. Jo, jinak já pořád zapomínám na to, že to můžu takhle odzoomovat. Vidíme toho víc. Akorát, jako my toho vidíme víc, ale zároveň míň. Je trošku nepraktický v tomhle ohledu. Tak, ale praštíme do toho, co na nás vyskočí. Černý klokan a bílej klokan. OK. Zvládneme to? A oni to zvládnou možná i ty moje normálky. Krásně, Argentina dole. 37 000 expů, počkej, co tam je třeba za ty odměny u toho, timescore, no třeba expy, protože ty expy, jo, tady chceme aspoň 6000 skore, 127 000 expů je kámo šílený, to je fakt strašně moc, jakože, okej, okay, akorát tady je hlava, okej, okay, takže, bych teoreticky měl začít s těma velkýma zbraněma,
ať se přesto dostaneme co nejrychlejc. Jsme na farmě co největší skore, ideálně. A tohle je teda bobič hlava. Tohle, jo, počkej, červená hlava je tady ještě. Aha, co tady bude dál? Jsem trošku kámo jako vyděšený, co mě tady ještě počká, potká. A je to pohoda. Tohle, jediný co, tak musíme získat to pořádný skore, kámo. Tak je další červená hlava, oni tady skočí pravidelně ty červený hlavy. O ne, vím, že 7000 skore tady nezískám. Nebo to bylo 6000? Zase 6000 to v pohodě. Makejte! A rychle, rozbijte jim to. Všechno. Boom. Instakill ty jejich basky, ok, kolik? 6300? Máme ty XP? Yes, let's go. Tak, Machu Picchu. Mám, že až všlalo, jak to vyslovuju. Tak jsem se napravil, ok. Ok, nějaký motýly a alieni, takže to vyřešíme jednoduše. Rychlej proces. Hlavně to zabijete, chlapce, jak máme prachy na posílání. Třeba 5 litrů tady. Chci vidět rychlou akci. Nice, hodně nice. Nějaký rybaření hezký chci vidět tady od seafelaků, seafarerky, je to zvláštní, ale no, chtěl jsem říct, já si pamatuju jména těch vylepšených, ale nepamatuju, vypadám se jenom seafarer, z nějakého rodu si to pamatuje dobře, tak Columbia, baby, let's go, možná dneska dojdeme i k bossovi, vlastně nevidím důvod, proč bychom nedošli, že jo, ok, tady začíná kovovejma, tak na kovovýho jsem zjistil, že funguje ten artista dobře, protože má fakt rychlý útoky, že jsem to už minule zmiňoval snad, takže možná to no, teď zmiňuju zbytečně. Prostě oni mu normálně dávají všechny jednotky jenom za jeden damage, jo? Takže prostě když máte nějakou jednotku, která útočí prostě pomalu a dává velký damage, tak máme úplně k ničemu proti němu. Jo, a hádám, že weightlifter by se sem asi taky hodil s tím teda. Ale kámo, a on mi to tady zabíjí. Čekej, pane gorilo, ok, anděl je tady. Tady se mi to jako nelíbí, co se tady děje. To je jako nějaký trend, který tady jako moc nepodporuje. Dobrý, ale už jsou dole. Porazíme to a nebude to nejrychlejší. Jsem fakt zvědavý, jako když vidím, jak těžký jsou ty levely tady, tak jsem zvědavý, jak těžký budou třeba v tom Cats of the Cosmos. Jestli to bude jako fakt hardcore, každopádně Kolumbie dole, jako dáváme to furt v pohodě, jenom to skore není úplně ono, no. Tam už máme milion expo za tohle epizodu, let's go. Jamajka, pojďme na to. Jamajka, mam. Jamajka. Pan Bob Marley s fonskou čapkou. Tak, co by to, přemýšlím, co by mohlo být na Jamajce, jako reálně nevím. Je tady alien, tam pošleme Nia na level, že tenhle loadout by to tady měl jako vyčistit docela solidně, co na nás vyskočí. Ale jako nic, kámo, nic, já mám pocit, že tady to je jako hotový. Si pošleme pár rybářů a máme jako vyřešený tenhle level. No jasně, ne asi, hotovo, 7,5 tisíce, cat food, 135 tisíc expů, kámo, dneska z tohohle ty expidou, ale úplně šíleně hodně. Akorát mě mrzí, že každou minutou skončí ten Treasure Festival. Amen. Tak, Mexico, co tady bude za gringos? Jeden alien pejsek, pejsko chobotnice. Jasně, tam vidím nosorožca červeného, pošlem vikinga. O, červená hlava? To by viking taky měl zvládnout úplně na pohodu, ne? Mám pocit, že jsme, mám pocit, že jsme trošku moc OP na to, v jaký fázi jsme. Myslím si, že tím, jak jsem do toho dal fakt hodně peněz, tak jsem na tyhle ty levely moc silnej prostě, což jako je v pořádku. Jako nejsem na to moc silnej, nějakou chvíli mi to trvá, jenom prostě nemám moc šanci prohrát, takhle bych to řekl, no. Tak, Mexiko, nashledanou. Pak máme ještě 14 vteřin Treasure Festivalu. Stihneme Hollywood za 14 vteřin, co myslíte, dáme pánové? Dejte like, ať stihnu Mexiko za 14 vteřin, prosím. O, oh, něco to na mě vylezlo. Tenhle malý šmejt, o oh, ne, lemura, kámo. Lemury nenávidím, ale hele, máme na ně counter, je to v pohodě, jako to zvládneme, jo, jenom potřebujeme toho Nia na ně, no. Nio nám vyřeší všechny problémy. On je ten vyvolený, on umí vyřešit lemura. A lemur byl vyřešen, díky, že jste dali like, stihli jsme to za 14 vteřin, Treasure jsem bohužel stejně dostal. Las Vegas, dáme a pánové, jdem na to. Ok, jeden motýlos. Pošleme delinquenta, aby to měl instakillnout, ne? Což delinquent je dobrý na lítací, ale... Oh, on zemřel, ok, je tady černý klukan, ok, tohle je docela drsný, kámo. Musíme jim koupit nějaký čas. Ten, ne, jakmile se vám dostane k base, jakmile nemá ten knockback, tak je to špatný, ok, máme 3000 životů, ale vypadá to, že to zvládnem. Tam je přesně problém, ten začátek jsem pokazil, ale vypadá to, že přežijem. Tak tohle je nejvíc clutch zápas, jaký jsem kdy měl, kámo. To, tak málo, to byla jedna rána, doslova by nám dal jednu ránu a naše bejska by padla. Mám mega štěstí, kámo, že se to vydrželo.
Holy shit, to bylo fakt děsivý. Fucking klokani, kámo, fucking klokani. Tak, Aljaška, no, ještě nás toho čeká, myslím, hodně, nebo ne, nebo se pletu, nebo už jsme na konci. Počkej, já myslím, že tu Evropu už jsme totiž asi jako dávali někdy předtím, jasně, Dánsko, Německo. Takže jsme úplně na konci, jestli se nepletu. Myslím, že nás čekají teď maximálně tak jako 2 nebo 3 zápasy a jsme na bosovi. Kdyho nevím, jestli upřímně bez těch treasures dáme. Zkusím to, jsem si za jeden pokus prostě doslova nic nedám, jenom pomohem Aljaška je můj absolutně nejoblíbenější level, protože tady do začátku dostanete strašně moc peněz, tady dostanete úplně miliardu peněz z těch veverek, co vám oni tady posílají, tak Seaferer. Ča. Parchanti. Tak, Aljaška je dole, easy peasy, lemon squeezy, stali jsme CPUčko, no, jsem úplně nechtěl, Kanada, co nás ještě čeká. Myslím, že tam budou ještě teď nějaký velikonoční ostrovy nebo něco, a pak už by měl být snad konec? Nevím. Já se omlouvám, já jsem většinu videa měl přes obrazovku, pozůstatek ze svého streamu, to byl donate goal, pardon, že jste neviděl na peníze, jsem se toho až teďko všiml, jejda, tak. Na, v Kanadě na nás opět skočilo lemuřisko, ale že v tuhle fázi by mi neměl sundat ani jako jednu uber super rareku, doufám. Tak Kanada je dole, Grónsko, ok. Fakt nevím no, protože když bychom získali medaile ze všech, co s tebou, ti zkusím jenom zdržet. Kdybychom získali medaile ze všech jakoby levelů, který jsme teďko procestovali, tak získáme velký výkon proti... Proti alienům, proti černým a proti všem dalším. A já si nejsem jistý, jestli to bez toho dáme. Nevím, podívám se na Wikipedii. Přímě. Budu teď malinko cheatovat a podívám se, jestli prostě, jak bych se měl připravit. Tak, Grónsko dobyto, úplně na pohodku. Opět žádnej treasure, to je depresivní, jak přestanete dostávat treasure z New York, jo, dobrý. Se vzpomínám, nás čekají ještě asi 400, že tam jsou po New Yorku. Ale dáme to dneska, dáme to, nevidím důvod proč ne. Tak se tady vyskočí, kámo, v New Yorku. Jsi jistý, že to bude něco masivního, jasně. Čuník s korunkou. Už New York neměl šanci, už pro ně. Treasure padnul, NASA teďko, jo, NASA bude hádám hardcore. To byla docela hardcore i předtím, mám pocit, že mě dokonce dostali, že jsem to dokonce prohrál. Uvidíme, jak to bude tady, vidím tady jedno psisko. Já se vždycky do začátku přijde dobrý se šetřit, neposílat tam nic šílného, hlavně nic, co by se dostalo skrz těch ranky. Ok, proti těmhletěm pudlům, tak tam potřebujeme Nia, rozhodně potřebujeme Nia. Ok, pokud můžeme jít Mitamu, super. Já vlastně vždycky se snažím počkat na do té doby, než si můžu dovolit ej, uber super rarka a pak teprve začnu posílat jednotky, které to propušujou. V té momentě, kdy vy jakoby se dotknete té jejich base, tak tam často vyskočí věci, které nechcete řešit, ok. Každopádně i tady to byla pohodka, tak to si myslím, že bychom toho boss rád měli, jestli tyhle věci dáme takhle na pohodu. Kámo, už 2 miliony expů dneska, Bermuda, tak jdem na Bermudu, kámo, to jsem povedal, to vždycky podcením, kolik tam těch levelů je, proboha. Tak, jeden krokodil. No ne, ten artista na to se sně šát moc brzo. Tak co vyskočí? Jeden Méďa, Béďa. To je snad docela v pohodě, doufám, ne? Už jsem tam Mia na ně a budem dobrý. Takže bychom měli být v pohodě. Ne, nešej mi na Mitamu! To je moje Mitama. Moje! Fuj, fuj to, to je moje zlatíčko. Pojď se na ní šát, ty parchante. Ok, to je hodně krabů, kámo. O ne, já jsem šťouchnul do svého hnízda. Má ne, dobrý. Mitama to zvládá naprosto s přehledem. Vrtí je tam. A Bermuda je hotová. Krásné. Padl nějaký treasure. Brazílie. Oh. Tak Brazílie úplně bez problémů, nic speciálního, sniper normální, football, floating continent, ok, wait, what, co je tohle, to si vůbec nepamatuju, no to bude určitě v pohodě, to bude určitě v pohodě, kámo, nedokážu si představit, že se tam mohlo stát něco špatného, že jo, uvidíme co na nás vyrojí, s tím to vypadá, že nic, tak jako já se nestěžuju, ovečka, those guys, okay, tak v pohodě, jsou tady nebeský hrošíci, andělský hošíci hrošíci. Dobré, asi na vás nafarmím, si na vás s dovolením nafarmím na to. Na své legendárky, no, myslím, že jsme v klidu, kámo, ne? To je krásný zdroj peněz tak do začátku. No, a když tam dáme párkrát Nia, tak já myslím, že máme vyhráno, ne? Jako teda. Uvidíme, co nám to spawne za bossa, ale jako, hádám, že druhý chapter nebude nic šílenýho. Joha, tady dokonce, jo, je tady boss, ale Nimroy. Já mám pocit, že oni ty bossové jsou pořád stejný, jenom se vám zdražujou jednotky. Ne, říkám to dobře, že fakt s toho mám takový pocit, jakože, že tam ani nejsou, že to není jako rozdílný. A máme plno jednotek. Jak se nám to povedlo, že prostě jen dlouho trvá zabít hrošího hocha. No, tak to je asi konec, že? Nice. Skoro teda nic moc, 3700. Ale tak to beru. Co jsme tady mohli dostat, kámo? Treasure radar, to je docela dobrý, ale tak jako...
tohle jaký beru. No a hele, dámy a pánové, jdeme na měsíc. Já si doplním energii přes reklamu. No dámy a pánové, údajně finální boss je floating, takže udělám to, že sem hodím butterfly cat, která je proti floatingu, místo weightliftera, doufám, že tam nebudou četní animáci a jdeme na měsíc. Ok, vezmu si na to treasure upřímně. Že jestli to dáme, no zase jestli to nedáme, tak budu fakt smutný, že jsem ho použil, ale... A jestli to dáme, tak nebudu smutný a my to dáme, ok, já si věřím, kámo, máme silný loadout, to nemůže být špatný, tak jo, začneme levelit pomaličku, ok, posílají tam fakt silný, nemá jaké do začátku, takže tam pošleme anti-aliany, který nám vydělají na naše legendy, doufejme, Mio do akce, teda legendy, pardon, pořád říkám legendy a myslím tím uber super rarka, to není možný, kámo, jsem docela dřevák v tom, mým jako slovní. Tak, zvládáte chlapci, zvládáte to, třeba byste mi viděli nějaký lovásky teďko. No, 4500, tak se můžeme bavit, tak pošleme tam Megafroditu. No a teď do toho praštíme, vyleze ten boss, kámo, jak to bude sranda, jo. To bude sranda, vy popadáte chlapci, no, když do toho nebudete mlátit, tak možná ještě nevyleze nějakou chvíli, ne, oni do toho mlátí, ach jaj, bože můj, já jsem jako v pohodě už, ale, no tak hele. Tady je Valkyra, Valkyra útočí rychle, takže, a má velký range, to je velký problém proti ní. Ona má hodně velký range, takže vy proti ní chcete vlastně ideálně věci, co mají taky velký range, což je třeba Mio. A četl jsem, že se fakt silně doporučuje mít všechny treasures, jo. Mít všechny treasures na tohle, což si dokážete asi představit, že já úplně nemám. Nevím, jestli byl dobrý nápad je nechávat takhle vepředu, jestli to fightit u její basky, jestli možná nebylo lepší nechat si to přijít trošku ke své base, ale uvidíme. Takže tam máme už skoro max level, ona je floating, takže delinquent je tady fakt hodně dobrý. Ale dokud jí dokážeme udržet u ty jejich basky a bude mi dávat nějaký damage, tak si myslím, že by neměl být důvod, abychom jí neporazili. Protože má plošný damage, což je trošku problém, ale zároveň dokud budou útočit na ty, co jsou blízko u ní, musíme tam mít někoho, kdo tam se dostává rychle. Aha, oni přestali spawnovat, no tak to je problematický, protože my nebudeme mít na další to. Nebudeme mít na další Mitamu, kámo. Jo, takže vy tady máte reálně problém s penězma, už to vidím. Ok, že musíme spamovat ty správný, hele, Mitama výborně. No, Nio tam musí být, tohle ten swimmer v ideálním případě a... Hustý, jo? Já ani nevím, jestli jsme zabili toho bose. Já vím, že jsme rozhodně zničili jejich bejsku tím, že jsme fightili u nich. Easy, jámo. Easy, úplně easy. Krásný, tenhle ten prolog už jsme četli, on je stejný. No krásný, kámo, krásný. Máme true formu od Valkyry. Nevím, jestli to je dobrý. Nevím, možná je, možná není. Nezjistil jsem si o tom nic moc. A máme tady teda Ancient Arise, Take Back Earth, získat zpátky zemi od mimozemštěnů pro kočky samozřejmě. Champion Sale, platinový ticket 2 miliony expů, kolik že za to chtějí? $8, ok. Mimochodem, oni tady ty kurzy mají úplně jako pitomý, to jsou prostě $8 jsou 200, takhle není reálu. No, tak platinové tiket si otevřeme příště, expy se samozřejmě vždycky hoděj, 5,6 milionů, super. Že Valkyra mi říkáte, že může být teďko evolvovaná, když bude mít level 20, jo, zajímavý. No, každopádně dámy a pánové, pro tohle video to bude vše, já vám chci poděkovat za sledování a uvidíme se u příštího videa, mějte se krásně, zatím, čau!